Takže v dnešním díle o význačných českých hradolozích si povíme něco o Dobroslavě Menclové, rozené Vavrouškové, která se narodila 2. ledna 1904 v Přerově a zemřela 19. listopadu 1978 v Plzni. Byla to česká historička umění, architektka a význačná archeoložka. Pocházela z rodiny akademického malíře Vavrouška a po absolvování střední školy v Bučovicích začala studovat malířství u profesora Loukoty. V roce 1913 studium zakončila a provdala se za Václava Mencla a spolu s ním potom pracovala v Bratislavě a projektovala úpravy některých kostelů. Od roku 1933 do roku 1939 se svým mužem spolupracovala na archeologických výzkumech slovenských klášterů a hradů. Za války se manželé Mencly vrátili do Prahy a věnovali se potom výzkumu hradů českých. Od počátku 50. let spolupracovala s historiky umění a specializovala se na nástěnné malby. Sama se detailně zabývala například fortifikační architekturou a vývojem stavebních hradů a kromě stovky průvodcovských monografií, které vlastně vydala a připravila k vydání, připravila v 50. letech, tak ještě připravila dvoudílné souborné dílo České hrady, který hlavně se věnuju tady v tomhletom příspěvku, a to vyšlo se značným zpožděním až v roce 1972 a potom ještě doplněný v roce 1976. Ve spolupráci se svým manželem ještě v letech 67 až 69 provedli stavebně detailní historický průzkum hradu Točník. V závěru života chystala ještě studii o vývoji moravských hradů, na kterých ve svém životě pracovala a jako archeoložka, ale bohužel kniha už zůstala nedokončená, protože Dobroslava Menclová zemřela při autonehodě. Jedno vlastně z věcí, na kterých manželé Menclovi pracovali, byl například podrobný výzkum hradní architektury z dob Václava IV. Bylo to například na hradech Jenštejn, Krakovec, Točník, na starém paláci Pražského hradu, na Novém hrádku u Kunratic a vynechán byl pouze žebrák a Valašský dvůr. V roce 1947 Menclovi odevzdali prezidentu Benešovi rukopis knihy Praha, hrad českých knížat a králů a vlastně byla k tomu dedikace prezidentu Tomáši Garriku Masarykovi s úvodem oslavujícím prvorepublikovou demokracii. Potom kniha ale v roce 1948 byla vrácena autorům jako nežádoucí po nástupu komunistů. Potom pracovali na stavebně historickém průzkumu například středověkého opevnění v husitském táboře, městě Tábor. Vydala mnoho takových menších brožur, které se do dnešních dob ještě na některém hradě nacházejí a dají se zakoupit. Například na Radyni jsme se teďka setkali nedávno a ta brožurka stála dokonce, mám pocit, že 2 koruny, protože už samozřejmě teďka ty knížky jsou nový, ale tadyhle ta vlastně knížka, která se dochovala ještě asi v nějakých krabicích, tak se tam potom začala prodávat. Můžeme si říct, že jako hlavní takový knihy, který vydala Dobroslava Menclová, byl například Spišský hrad, kniha o Spišském hradu, kniha o středověkém opevnění našich měst, kniha, jak jsem říkal, o husitském opevnění Tábora a to bylo vlastně kniha, tohle to byly články, které vycházely v nějakých například zprávách památkové péče a v takových dalších vlastně velkých publikacích. A publikace jako takové, které vydala Dobroslava Menclová, tak byl například hrad Zvolen, hrad Krásná Hůrka, hrad Trenčín, Bratislavský hrad, potom Spišský hrad, další hrad Oravský zámek, hrad Špilberg a potom to zásadní dílo z roku 1972 České hrady 1 a 2. Teď si k tomu něco řekneme. Takže knihy, které vyšly ve 2 svazcích, tak první z nich začíná stručným přehledem vývoje základních hradních typů v Evropě od poloviny 10. století až do 13. století se zvláštním přihlédnutím k těm vlivům, které se potom později uplatnily v hradní architektuře v Čechách. Text prvního dílu přináší v rozborech vybraných staveb vývoj českých hradů
Až po 14. století, které je dokumentováno množstvím fotografií, půdorysů, hmotových rekonstrukcí, jak kresebných, tak i modely vlastně vytvořené. A čtenář se zde doví mnoho zajímavého nejen o bydlení na hradě, ale i o vývoji bojovníka a o tom, co všechno souviselo s důležitou vojenskou funkcí hradů, což byla obranná funkce. Publikace potom dokládá, že středověký hrad nevznikl ani u nás, jako jev izolovaný, ale jako výtvarný projev určitého ekonomického odvětví nebo ekonomické síly toho daného majitele toho hradu. No a druhý díl potom, je to velice opravdu obsáhlé dílo, tak je to o vývoji hradní architektury v Čechách a pokračuje rozborem hradů z doby Karla IV. Vysvětlení všech složek, které vlastně stavební vývoj hradu byl nucen pojmout. Je zde doloženo reprodukcemi malířskými i sochařskými dílami knižních miniatur a grafik z té doby. V té době už feudální hrad, projev zcela osobitých podmínek, změnou ekonomické a sociální základny ztrácí opodstatnění a celé dílo zařazuje středověký hrad jako určitý stavební typ do dějin umění a ukazuje podstatnou úlohu, kterou mu v těchto dějinách vlastně ta architektura přiřkla. Opravdu to dílo obsahuje v sobě reprinty starých textů, obsahuje v sobě fotografie pečetí, fotografie nějakých základních listin, zakládacích listin teda a tak dále. No a pak si ještě můžeme říct, že spolu s Eugenem Vasiliakem spolupracovala také na knížce Nad českými hrady a zámky, která vyšla v roce 1970. A ta se zabývá 128 českými, moravskými a slovenskými hrady a zámky. A je to vlastně první kniha, která se zabývá hradem při pohledu z leteckého snímkování, to znamená ze zhora. Do té doby vlastně žádná taková knížka nevyšla a od té doby potom až do současnosti zhruba taky ne, protože až teprve teďka drony umožňují vlastně ten pohled jednoduchý i pro obyčejného uživatele, že si nad ten hrad, i když se to samozřejmě nesmí teďka v současné době už zase, tak si nad něj vyletí, nasnímkuje si ho, takže to v té době, v tom roce 1970 byl prostě přelomový počin a těch 128 českých hradů je tam skutečně zachyceno z krásných leteckých pohledů. Mnohdy ty hrady vypadají jinak než teď, při nejmenším okolí je buď zalesněno a tenkrát nebylo, nebo naopak, vznikají tam zahrady, vznikají tam v současné době parky, takže dochází k určitým změnám. Takže tady můžeme říct o Dobroslavi Menclovi, že jenom obrovská škoda, že autonehoda ukončila její život, protože jsme mohli mít ještě knihu o hradech moravských. Ona má opravdu ty knížky dobře zpracovaný, je tam ten vývoj, který postupoval, je to tam prostě rozepsaný, je tam rozepsaný, co ten hrad v danou situaci, co se týče válečného umění, co se týče zbraní používaných, co se týče možností obléhání hradu, tak postupně na sebe ten hrad nabaloval další a další opevnění a všechno tohle je tam krásně rozepsaný. Ten postup toho vývoje, aby si člověk mohl od toho nejstaršího hradu, který vznikal v tom 10. století, u nás například na Hlavačov a tak dále, až po ty nejmodernější hrady, což je, řekněme, Švihov, který má prostě několik pásů opevnění, pak ještě vodní opevnění, přistupovalo do tady těch složek toho obraného systému hradu. Takže příště si myslím, že mám ještě další možnosti, takže příště bych řekl něco o bohužel nedávno zesnulém současném odborníkovi na dané téma hradologie Tomáši Rudíkovi, takže si něco řekneme a ukážem si nějaký jeho knížky. Takže ahoj.